čas vstát. Tak, vítáme se dnešního videa. Dneska jsem tady zas a znovu na novém statečku a šel jsem pěšky, protože pionník přestal fungovat. Tak si mě nechtěl vzít, protože jsem musel až v podstatě vlastně tamto jsme měli v Německu tamto farmu a teď jsme v Polsku. Ano, já šel přes, tak čtvrtku Německa pěšky s dovolením, děkuju. Tohle byl náš statek, doufám, že si uvědomíte, že já jsem poprvé v životě dělal náhledák a nevím, jestli teď tam je, tak jako jsem fakt nadšenej. Já jsem nikdy v životě nedělal náhledáky, ale koukám, že tady máme Matadora, je pěkný, starý, vlečku, něco ježiš, co to je? To je asi, to je nějaký postřikovač. Kultivátora brány. Hustý. Vlečka, tady tohle poznám moc dobré, to je sečka. 25 káčku. Tuhle sečku máme v realitě doma. Taky máme doma. A zbytek tohle nemáme vlastně, na tohle taky ne. Ale pěkné stroje na brambory. Je, tady je čerpadlo. Ale pluh, cíkovky, postřikovač, to je asi na brambory, a co vystudu? Nic. Možná tam skladovali dřív balíky. Tak jo. Já teda nevím, co budu teď dělat. Asi nastartujeme to 25 káčko, protože chlap mi říkal, že všechny stroje fungují, jenomže prostě neběžely. Když se parkovali, že se fungovaly. Jo. Nastartoval na první dobrou. A jezdí a nemá ani pichlíků, je to dobrý. Takže co budeme dělat, je srpen, takže bychom mohli... Já se musím ještě podívat, jak se naše, my máme jenom... Aha. A zakultivovali louku, nebo louku 28, že ono to je v realitě pole a někdo na to dal jetel a trávu, což znamená, že se to počítá furt jako pole, takže si to můžeme zvorat a dát tam pšenici. Tak když by to byla louka, nebo pastva, to zvořeme a máme pěknou pokutu. Tam myslím, že se platí ale velká pokuta. Na tu louku, když se zvorá, ale tohle myslím, že bylo dřív v pole, že mi říkal chlap, že tady měl minulý rok pšenici, že to je jediný pozemek, který měl a já jsem k tomu i něco dokoupil od jiných lidí. Vytáhne to pěkně 25 káčko. Protože to je tak velikánský, ten kultivátor, vytáhne celkem bez problému. No, bez problému, má to s tím problém, teď budeme hrabat. Ale tak já teda tady to objedu, aby jsme věděli, jak veliký budeme mít pole. A tady asi uděláme hnojniště. Tady po kraji, tady by šlo udělat hnojniště, nechám. Tam uděláme hnojniště a tak tohle asi bude konec jako tohle epizody. Tady já se teď budu rvát třeba v 1 kilometru za hodinu, takže by to šlo líp. Jo, ale bude to líp, to táhne. To má sílu. Má to sílu a síru. Jo. Já se s vámi uvidím v nějakém jiném videu. Já teda tohle, nebo víte co? Já to nastříhám. Po dlouhé době budu stříhat konečně videa. Jestli se mi načte, jo. Když tak já asi nevím, já to nechci riskovat, protože mě se moc nenačítejte. Nebo že bychom tady udělali hnoj, jo, tady uděláme hnojniště. Mně se moc neradí načítají videa. A v podstatě, když já jedu stříhat v tom normálním jako internetovým tím stříhačem rovnou v tom ve složkách, tak mi to nefunguje a načítá se to strašně dlouho, třeba někdy to je schopný se načítat 3 dny a já to video chci vydávat hnedka, takže vám ho asi nebudu stříhat a budu dělat prostě série nestříhaný. Nebo počkejte, kolik máme minut na video, jo, tak já mám maximálně
15 minut, protože nemám tu rozšířenou verzi, nemám to telefonní číslo s tím, ale chtěl bych tu prodlouženější verzi toho YouTube, abych mohl dělat další videa pro vás a hodinový streamy a tak. No, že já se budu jezdit spíš, že zvednu a ze zhora dolů zvednu, vyjedu nahoru, takhle, vyjedu takhle nahoru a sjedu dolů. To máme rychleji, protože do toho kopce stají, v tom budu hrabat a rvást, jo. Nezávidím 25 kačku, nebo to bude vždycky tady tuhle část velkou kopcovitou objedu a pojedu tady vždycky takhle. No, to by bylo lepší. Jo, tak tady budeme. Nebo můžeme jezdit tam zpátky tady po vrchu. Ale nepočítejte s tím, teď jsem na to zapomněl, nepočítejte s tím, že jako budeme jezdit 25 káčkem do na smrti, jo, to jako ty 25 káčko jako tady furt bude, to nikdy v životě neprodám, ale spíš, že i jedna věc, to, že to 25 káčko většinu asi tady strojů neutáhne, vidíte, jak má to problém s tím kultivátorem. To jako není možný. To jako, tohle je strašný. Tak jo. Takže já ještě tady něco dokultivuju, já vám jenom řeknu, počítejte s tím, že tahle série bude hodně dlouhá pro tuhle mapu. Tahle mapa je strašně hezká, tady mě to strašně baví farmařit a jako takový díly pro vás dělat. Počítejte, jestli se na tohle díváte 4.7.2026, tak tenhle den, jo, tak od rána budou vycházet jenom videa. Dneska chci udělat třeba 10 videí série, jenom tohle. A třeba mi co vlastně by bylo asi GoPro. Jsem vám chtěl natočit něco v realitě. No, až statek. No. No nic, ale já teda tady dokultivuju tohle. Kolik máme minut na videu? 7, ok. Tak jo. Že já asi teda něco tady udělám, já vám teda řeknu, dneska vyjde strašně moc videí z téhle série. Dneska bych chtěl normálně v téhle série ještě sekat s kombajnem, opravit kombajn, všechno možný. Takže jako já jako teda jsem nadšenej z toho 25káčka, ale to spíš bude na tak tahání balíku, jo. To nebudeme z tohohle trápit, ještě bych chtěl koupit, teda vám ukážu, co chci koupit. Chtěl bych, tady mám starý lisy, chtěl bych koupit jeden, ne, co jdeme tahle, omlouvám se, chtěl bych koupit tenhle Stanfordshire lis v takovýhle barvě. Bych chtěl koupit, třeba kdyby jsme 15 koní to potřebuje, 25 káčku má 25, takže bychom to tahali ze třeba 25 káčkem a nevím, chtěl bych strašně 21, že bychom to zapřáli za 21, za 25 káčku ten malý vlek a dělali bychom senáže. Taky napište do komentářů, kdo z vás má farming, má počítači, že bychom někdy mohli zapařit tenhle svět a že byste mi někdy mohl pomoct. Hledám nový a potřebuju ne stříhače, ale potřebuju někoho, kdo by třeba dělal souseda, mechanika a tak, jo? Takže potřebuju fakt jako nějaký tyhle servery a tak. Takže doufám, fakt bych jako potřeboval, kdyby jako napište do komentářů, nebojte se toho. Napíšu vám, kdo má Discord, jo, musíte mít Discord. A jedna věc,
musíte mít Discord a musíte mít ten farming, jo. Takže jestli prostě vy víte, kdo má Discord, tak víte. Takže přes Discord maximálně a psaní ne, protože nemám mobil. Co rozbil tlačítkový mobil a jako teď bych potřeboval pak jako kdo má Farming Simulator a Discord, tak prostě napište do komentářů a kdo chce, tak může být v Sary. A nebo můžeme zapařit farming někdy. Zajímavé, kde ten Zetor má troubení do prdele. Tak já už to dokultivuju, já vás nebudu tady nudit a já teda se s váma uvidím v příští epizodě, takže zdarec.